to jsem pro mě. Já tu hrajsku neznám, takže to bude těžší. Já ji taky jedu poprvý. Tak. Jsem se právě vysekal. Takový tom tady úplně Big Boss. Big Boss? Ne, to jsem zase třetí, jo. On mě předjíždí normálně, ale tak to je jasný, když mám... A i včas chudák je někde. Kdo bude snad mít krasný? Já to nemůžu. Já mám dobrý věci, ale pomalu mi to jede. No, Ivče má pomalýho koně. No. Já si měl vzít nějakého jinýho. Jaký je nejrychlejší? Morgan. Já mám Morgan, ale. Aha. Aha. Tak to bude...